Tak v prvním poločase vlastně po vlastní chybě jsme pustili Arytmu do vedení 1-0. Náš výkon v prvním poločase nebyl vůbec takový, jak jsme chtěli hrát. Do druhého poločasu jsme šli s tím, že zkusíme dát rychlého góla vyrovnat. Myslím si, že se to zlepšilo. Hráli jsme víc po zemi, ale bohužel jsme si dneska nevytvořili žádný brankový příležitosti a tím pádem nemůžeme dát góla a vyrovnat stav, který byl po prvním poločase. No. Hloupou chybou zase ztracením ve prostřed hřiště a Arytma nás zase potrestala 2-0. No. Takže v dnešním utkání zasloužená prohra. Tak jak bych zhodnotil utkání, takhle z mýho pohledu, nevím jak z diváckého, to nemělo žádnou kvalitu. My jsme si de facto dva góly nedali sami, ale po našich hrubých chybách jsme dovolili soupeři skórovat. A říkám, já k tomu se vyjádřím jenom tak, že to nemělo dneska úroveň a věřím tomu, že příští týden nebo o víkendu to bude mnohem lepší. Fyzicky náročný zápas, parametry asi takové. Já nevím, jak bych to shrnul po té kritice tady trenéra z Ličína. Mně se to zase tak hrozně nezdálo. Mělo to nasazení, mělo to bojovnost a myslím si, že z naší strany dneska velmi dobrý výkon ze zadu a to, že jsme dali dva góly, už je taková nadstavba. Takhle by to mělo vypadat podle mě a jsem hrozně rád za dnešní výkon na 3 body. Tak já jsem rád, že jsme to utkání dneska zvládli, protože jsme viděli, že nás bude čekat těžký utkání se soupeřem, který je běhavej, důrazný. Většina hráčů samozřejmě soupeře umí hrát fotbal, takže myslím, že tohleto se potvrdilo dneska, protože bylo to hodně o soubojích ve prostředku hřiště a my jsme ty souboje vyhrávali, tím pádem jsme se potom dostávali do hry a i do zakončení a hráli jsme zodpovědně dozadu, hnedka po ztrátě balonu jsme se snažili ten míč získat zpátky a čistě, ani jsme nějak moc nefaulovali, což bylo si myslím základ toho, že jsme se hnedka dostávali zpátky do hry a i když soupeř se snažil hnedka vyjet, tak jsme hnedka měli vlastně víceméně zase trošku usnadněnou cestu, že ta obrana byla otevřená a jsme bezprostředně po zápase, jak si úplně přesně nevybavuju, ale myslím si, že soupeř neměl jedinou šanci, až na nějaký 2 standardky, kdy nás podržel brankář. Takže si myslím, že naše zasloužená výhra, protože jsme těch příležitostí přece měli víc a chtěli jsme víc hrát fotbal a proto si myslím, že jsme té výhře šli víc naproti a nakonec si myslím teda tím pádem naše zasloužená výhra.